Dobré dopoledne. Mým úkolem je tady chvilku povyprávět o tom, co provozuje Metacentrum, co je Metacentrum, což je distribuovaná výpočetní infrastruktura, kterou koordinuje CESnet. Na začátek trošičku nějaké historické... Nebo je tam historické? Nějaké historické zdůvodní, nebo jako historický pohled, jak jsme vlastně k téhle myšlence přišli. Ta původní myšlenka začíná už někdy úplně na konci 90. let, kde se ukázalo, že uživatelé, kteří si pořizují klastry, jsou velice často postaveni před situaci, kdy ty jejich nároky na výpočetní výkony mají jakési vlny. Chvíli potřebují toho počítání víc, ve chvíli, kdy opravdu zpracovávají data nebo se připravují na nějak ladí výpočty, jedou výpočty před nějakou publikací, pak zase ty požadavky klesnou dolů ve chvíli, kdy ta data jsou zpracována, píše se ta publikace a podobně. A každá takováhle skupinka je postavena před nepříjemnou situaci, že si vlastně musí pořídit ten výpočetní klaster, tu výpočetní sílu tak, aby jim zvládla tu špičku, tu vlnu nahoře. Ta jednoduchá myšlenka, která tady je sdílení zdrojů, které by umožnilo těm jednotlivým partnerům ve chvíli, kdy se trošičku spojí, postavit si ty klastry tak, že pokrývají, řekněme, tu nějaký průměr toho, co oni vlastně používají. Ve chvíli, kdy si potřebují výkon půjčit, tak si půjčí výkon od nějakého spolupracujícího pracoviště, které je zrovna v té fázi dole, kdy ty data nebo ty výpočetní uzly až tak nepotřebuje a podobně zase půjčí ono ve chvíli, kdy sami nepotřebují. Role e-infrastruktury, role CESnetu je v tuhle chvíli posunuta do něčeho, čemu my říkáme, že poskytujeme další zdroje, které slouží jakési lepidlo, které drží tuhle infrastrukturu dohromady, drží v tom smyslu, že ve chvíli, kdy víc skupin zaraz je v té vyšší fázi a potřebuje zdroje, nemělo by si kde půjčit, tak se narazí zase na ty zdroje CESnetu, které mohou tuhle tu část vyplnit. A samozřejmě ta situace, kdy my vlastníme alespoň nějakou netriviální část výpočetních zdrojů, tak nás dostává do situace, kdy my můžeme na těch našich zdrojích předvádět nějaké experimentálnější prostředí, které si myslíme, kam by se celé to metacentrum mělo posunout a podobně. Tohle je myšlenka, která funguje stále, funguje i třeba na softwarové licence, protože zase víte, že halda výpočtů, které v tuhle chvíli provozujete, nemají ty nároky až tak drahé na výpočetní výkon, ale na drahý komerční software, takže ve chvíli, kdy se spojíme a provozujeme rozumně ty komerční licence společně, tak nás to taky může vyjít rozuměji a levněji. A tahle myšlenka ve chvíli, kdy se trošičku dodělala ve smyslu toho, že říkáme, že ty jednotlivé výpočty mohou běžet v nějakých virtuálních strojích a komerční firma k tomu přidá nějaký komerční model, business model, tak je to cloudové prostředí. To, co je dobré si uvědomovat, že jsme tímhle zdědili dvě vlastnosti metacentra, které jsou velice zajímavé a které jsou zajímavé stále a budou ještě určitě nějakou chvíli nás nutit do toho, co děláme, proč děláme. A to je to, že CESnet nevlastní většinu těch zdrojů. Opravdu naše představa je, že podstatnou část zdrojů vlastní naši partneři, s kterými spolupracujeme a kteří je vkládají do té infrastruktury. A to přináší druhou vlastnost, že jsme nuceni, i když bychom náhodou nechtěli, ale my chceme, spolupracovat s těmi skupinami. Není to ve stylu, my poskytujeme výpočetní infrastrukturu, aby se přizpůsobíte, ale my se bavíme s těmi jednotlivými skupinami, co opravdu oni potřebují a podle toho se ta infrastruktura ohýbá, nastavuje, mění. To, co poskytujeme, jsou výpočetní zdroje umístěné na univerzitách, na Akademii věd a já budu trošičku dál mluvit o tom podrobně. Nevím, kam mám mířit, aby skočil další slide. Do sloupu, ne? Tak mi tam ještě tak dejte další slide. Tak, tady máte jenom mapku, která ukazuje, kde v tuhle chvíli, v tomto okamžiku máme ty jednotlivé početní klastry umístěné, takže vidíte, že jsme opravdu distribuovaní a pokrýváme prakticky celou Českou republiku. Co vlastně Metacentrum poskytuje? Poskytuje služby pro jednotlivce, to jest uživatele, kteří k nám přicházejí, ať už protože jsou opravdu jednotlivci ve své organizaci, nebo teprve začínají s výpovědeckými počty a podobně, dostanou nějaké základní možnosti počítat, vyzkoušet si, jak takové prostředí funguje a mohou postupně
růst. Poskytujeme služby pro projekty, to je to, o čem už jsem aspoň trošičku říkal, které a snažíme se s těmi projekty spolupracovat. Oni k nám většinou přicházejí s tím, že mají nějakou představu, kam by chtěli vyrůst, jaké výpočetní zdroje budou potřebovat. A zase my se s nimi můžeme chvilku pobavit o tom, jak by ty zdroje měly vypadat. Uvidíte, že ty zdroje jsou poměrně heterogenní, takže si u nás můžete vyzkoušet, jestli se ty vaše výpočty lépe chovají na jednom typu klastru, na jiném typu klastru, jestli jsou vhodné pro grafické karty nebo nejsou vhodné a podobně. A podle toho si pak ta skupina může ladit ten svůj výpočetní klastr a může ho vložit do metacentra jako tu třetí část, kterou, třetí službu, kterou tady říkám. Poskytujeme i služby pro instituce, které vlastní klastry a chtějí jenom rozumět centrálně spravovat, takže vkládají do metacentra a v podstatě mají stále skoro dedikovaný, ale určitě hodně privilegovaný přístup v tom, že jejich klastry je jakoby jejich a my ho používáme jenom výjimečně a podobně. A už jsem říkal, jsme poměrně hodně řízení spoluprácí s těmi jednotlivými skupinami. Na začátku ta myšlenka toho sdílení a gridů a podobných věcí vznikla v oblasti fyziky vysokých energií a podobně, takže ještě stále skupiny, které jsou u nás hodně, hodně silné a s kterými dále spolupracujeme, jsou LHC projekty a podobně. Z těho vědeckého počítání a z naší historie superpočítačové jsme zdědili silnou komunitu z Life Science, takže projekty typu Elixiru a BBMRI jsou pro nás stále ještě, jsou pro nás klíčové a spíš s nimi rosteme, než bych řekl stále ještě zajímavý, to je to, co nás tuto chvíli zejména táhne. A snažíme se spolupracovat i s dalšími skupinami. Já mám výhodu v tom, že o tom tady nemusím mluvit až tak moc podrobně, protože další dvě skupiny, s kterými hodně spolupracujeme, a to je projekt Elixir a skupina okolo zpracování dat z ESA, budou mít samostatné přednášky, takže já jsem z tohohle pohledu na tom dobře a mohu si tyto slajdy ušetřit. To, co je pro nás velká infrastruktura CESnet, je zajištění jakési provozní a lehké rozvojové části těch projektů, věci, nebo to je ta infrastruktury, věci, které jsou výrazně vývojové a které jsou z pohledu další infrastruktury zajímavé, se většinou dějí v nějakých evropských projektech, takže tady jsem vám jenom vypsal projekty, ve kterých se v tuto chvíli účastníme a které nás vlastně táhnou někam dál. Co nabízíme? Nabízíme v tuto chvíli asi 15 000 procesorů. Ono se to výrazně dost často změní dřív, než já mám ty slajdy hotové, takže to číslo pořád je takové plus minus přesné. Ještě do konce roku dorazí klaster Elixiru, ještě do konce roku se obnoví část celý tího klastru a podobně. Největší poskytovatelé jsou CESnet a CERIT. Tam si můžete představit, že z těch 15 000 vlastníme každý z nás něco přes 5 000 jader. Fyzikální ústav zejména poskytuje zdroje zejména pro ty LHC projekty, ale tady máte vypsané i další organizace, které u nás v tuto chvíli jsou zapojené. To, co je opravdu na metacentrum zajímavé, je ten seznam toho hardwareu i z toho pohledu, že opravdu máme jednoduché dvouprocesorové uzly, na kterých se počítají takové ty jednoduché high throughput výpočty, ale nabízíme i servery s daleko větší pamětí, takže ve chvíli, kdy chcete vlastně zkusit, co by vaše aplikace udělala, kdybyste si koupili větší klastry, tady máte prostor. Tady máte prostor i na daleko větší zdroje, které v tuhle chvíli ty dva SGIUV servery zase poskytuje CERIT. My máme klastr s GPGPU kartami a budeme obnovovat další. Na CERITu, to tady ani není napsané, na CERITu v tuhle chvíli je pár serveríků, které mají Xeon Phi karty, takže zase si můžete zkusit, jak vlastně by tahle architektura vyhovovala vašim počtům a podobně. Z té datové oblasti kolega Antoš bude vyprávět o datových úložištích ve velkém. To, co my provozujeme, jsou datové prostory pro uložení těch vědeckých dat, která se zpracovávají. Nemělo by to být nic dlouhodobého, ale stále to portfolio je už v tuhle chvíli poměrně široké. To, co samozřejmě nabízíme většinou, jsou standardní home adresáře na NFS a GPFS postavené, ale umíme HDFS pro Hadoop a Spark a zejména pro vlastní potřeby v tuto chvíli používáme objektovou storage, ale budeme ji nabízet i uživatelům. To, co nabízíme jako prostředí, ve kterém můžete počítat, je jednak ta klasika, grid,
dávkové systémy, kde úlohy jsou zadány ve formě jakýchsi shell skriptů, které si spustí ty správné výpočty a předpokládá se, že takový výpočet běží dny, týdny, někdy i měsíc. Jsou tam, podporujeme modely typu Master Slave, kde se zase předpokládá, že těch vašich výpočtů jsou stovky tisíce a něco malého řídí jednotlivé spuštění těch menších výpočtů a podobně. A umíme samozřejmě podporovat i nějaké interaktivnější zpracování takovýchhle větších výpočtů a podobně. Nabízíme i jinou formu, jak si u nás spustit výpočet, a to je ten cloudový přístup, to je místo té úlohy toho shell skriptu u nás v podstatě spouštíte celý virtuální stroj, ve kterém jste si sami připravili to prostředí, což ale není až tak časté, jako spíš to, že spolupracujete s nějakým projektu a ten projekt vám dává takové prostředí. Můžete si ho u nás pustit a provozovat ho tak, abyste měli to samé prostředí, co mají kolegové v Holandsku, v Belgii a podobně. Tady jenom malinké zdůraznění. Stále pracujeme zejména s tím, že naše infrastruktura je určená pro vědecké výpočty, takže moc neočekávejte, že bychom vás podporovali ve chvíli, kdybyste si u nás chtěli provozovat jednoduchý web hostingový server a podobnou věc. To není náš úkol. Podporujeme i výpočty typu Hadoop a Spark, to je MapReduce výpočty a podobné věci. A zase jsem vám tady vypsal alespoň trošku komerčního softwaru, který provozujeme. Provozujeme ho ve valné většině ve stylu, že ho můžete použít na libovolném stroji Metacentra, včetně těch připojených, tam, kde nám to licence dovoluje, ale my samozřejmě ty licence se snažíme koupit tak, aby nám tohle fungovalo. A máme velkou sadu open source balíků, které instalujeme, tam zase většina v tuhle chvíli je někde z oblasti bioinformatiky, je strukturální biologie, protože tohle je věc, která v tuhle chvíli s těmi open source balíky přichází nejvíc. Kdo u nás může počítat? V podstatě u nás může počítat každý, kdo přichází s nějakým nápadem, který se dá zahrnout pod slova výzkumný projekt, vývojový, výzkumné, výukové účely a podobně. A náš přístup je takový, že dáváme ten přístup každému uživateli okamžitě, bez nějakého předem kontrolování nebo analýzy toho, co vlastně chce dělat. Dostává nějaký malý zdroj, malý podíl na těch zdrojích a to, jak moc dokáže ty naše zdroje konzumovat, závisí i na tom, jak vlastně vědecká komunita hodnotí ty jeho výsledky. Sami zase nehodnotíme výsledky našich uživatelů, ale používáme publikace, které uživatelé si u nás registrují, ve kterých děkujeme té centrum jako možnost zvýšit si ten podíl, který máte na té celé infrastruktuře. A samozřejmě je to částečně upravené tím, že pro vlastníky takových zdrojů jejich zdroje jsou z tohohle spravedlivého dělení výjimuty a záleží na naší dohodě s vlastníky zdrojů, jak přesně budeme moct používat i jejich klastry. Většinou je to ve formě, že část toho klastru je dedikována, nebo tam nepouštíme úlohy delší než den, půl den a podobně, takže ve chvíli, kdy se ta uživatelská skupina rozhodne, že ten klaster teď potřebuje pro své výpočty, tak se postupně ten klaster vyklidí, vyčistí a zase tam mohou běžet úlohy těch vlastníků. A protože jsem říkal, že hned po mně jde přednáška kolegy Vondráška o Elixíru, tak mám tady velice jednoduchý příklad, jednoduchý slajdík, který jenom ukazuje příklad takové komunity, s kterou spolupracujeme a příklad toho, jak bychom rádi spolupracovali s dalšími skupinami, kde ta spolupráce začala hodně dávno, protože opravdu oblast life science je ta, která u nás počítala už u těch 90. let, ale ve chvíli, kdy se začalo mluvit o projektu Elixír a ten spočívá i v tom, že si ta vědecká infrastruktura, ten vědecký projekt skládá svoji výpočetní infrastrukturu, tak jsme se začali bavit o tom, jak by taková infrastruktura měla vypadat. Poskytli jsme nějaké, z našich zdrojů jsme poskytli nějaké základní výpočetní zdroje, aby se ta skupina mohla rychleji zapojit do toho evropského projektu, rychleji si vyzkoušet, co vlastně chce. A až v tuhle chvíli jsme se dostali do stavu, že když se podal další projekt VI a VV Elixír, tak CESnet je spolu s Ceritem technologickým partnerem toho projektu a je tam zodpovědný za provoz toho IT, což je
opravdu ta nejvyšší úroveň, nebo ta opravdu pěkná úroveň, kam jsme se dostali v té spolupráci. Ale je to opravdu hra na 5-7 let, než jsme se dostali tam, kam jsme se dostali. A to, co pak takové skupině poskytujeme, je samozřejmě správa těch zdrojů tak, aby byly dedikované pro tu jejich velkou infrastrukturu. Provozujeme nějaké speciální nástroje, které jsou zajímavé jenom pro tu komunitu, a snažíme se jim pomoci při zapojení do jejich evropských projektů. A tím bych tady skončil a dál. Děkuji panu Rudovi.